Dnes jsem stavěl moji začáteční bejsku, pak se mě podařilo něco, co jsem vůbec neměl v plánu, a pak jsem zjistil, že neumím vůbec počítat. A v minulém díle jste mohli vidět. Nevím, kolik jich... Ježišimarja, vidíte to? Vidíte to, kolik jich je? Kolik tam je těch čarodějů, jenom těch kouzelníků pitomých? Jsem tam viděl minimálně 3 nebo 4. Hoši, tak tohle to bude hodně zajímavý. Do čeho jsem se to pustil? Můžete mi to vysvětlit? Jsi v klidu za barikádu. To je ty první, co teďka udělám. I kdyby nevím co. A asi přemýšlím, že se tady nějakou dám dohromady a trochu pouteču od té dědiny, protože co jsem se díval, jsem docela dost obklíčený. Takže minutku. Čau lidi, určitě se divíte, kde jsem, předtím jsem byl vlastně v dědině. A ano, stalo se to, z čeho jsem se nejvíc obával, a to, že se mě vyplo nahrávání. Naštěstí tam byla poslední vlna, kterou jsem takticky odstranil. Trvala sice 4 dny a nějaká cesta semka, že proto je dneska den 39, což mě docela mrzí. A celkově jsem tam získal 4 top temy, takže docela slušný. Dneska bych se rád totiž pověnoval stavění, takže tam moc dlouho nebudu kecávat a půjdeme stavět. Jen pro pořádek, tohle se jmenuje se Luboš a tohle je druhý díl z Minecraft Hardcore 02. Užijte si dnešní progres. Ještě to sice moc nejde vidět, ale tipli byste si, odkud mám tady tu bejsku, nebo co to vlastně za tu budovu stavím. I kteří jsou bystří a pamatujete si mou minulou sérii, tak ano, je to ve své podstatě ten samý dům, akorát že s tím, že ten má trochu jiný rozměry, jiný detaily, což je jeden důvod, proč to stavím. Druhý důvod, vy jste neviděli, jak jsem tento dům stavěl, protože to bylo ještě v době, kdy jsem na YouTube nenatáčel. A za třetí, splňuji všechny podmínky, které potřebuju, takže funkčnost, design, vzhled, a zapadá celkově do toho lóru, který tady vlastně buduju, takže proto. Takže doufám, že za to mě teďka všichni neodsoudíte a další stavby už budou opravdu o dost odlišný. Věřte mi. Pokračujeme. Hele, vím, že teďka toho moc zrovna nejde vidět, ale
to si všechno pak hezky všechno ukážeme. Teď mě vlastně bude čekat všechno to nadizajnovat a udělat si ze dřeva takový ty prvky. Ještě to něco málo zabere, takže pro mě ten timelapse je prostě asi tenhle nejlehčí, co můžu udělat. A zároveň vy se nemusíte 4 hodiny dívat, jak tady pořád něco bourám, stavím, bourám a zase stavím. Je to otravný a v tom timelapsu to aspoň vypadá trochu dobře. Takže jdem zase pokračovat. Ach jo, zase mi došlo dřevo. Takže já si zde něco dotěžím a jdeme zase pokračovat ve stavění. Tak jo, určitě si že teďka říkáte, co tady vlastně dělám na vzduchu a důvod je, že potřebuji loupané smrkové dřevo na výrobu poliček. A je tady docela pěkný výhled. Takže já se zde teďka vyspím ve vzduchu a půjdeme zase, no však vy víte co. Ach jo, mně se zase dneska daří. I když teď to na to nejde vidět a nevíte, o co vlastně jde, tak jde o to, že ten barák je prosím pěkně o 2 bloky delší. Tudíž všechny tady ty detaily, prvky a kdo ví co všechno budu muset předělat. A já teď nevím, jak to udělat, takže já to vidím asi tak, že se teďka zakopu do země, normálně se tady zahrabu a udělám takový velký střih, tudíž je to za kamerou. Přestavím a jakmile to budu mít, tak se zde zase ukážeme, tak se tady zase ukážeme. A mě tady zase čeká teďka minimálně takový 5-6 dní předěláváním těchto základů. Takže jo no. No ani to nejde poznat a máme den 52 z ničeho nic. A barák je předělaný. Dokonce jsem i zde něco přistavil, takže si to hezky všechno teďka v klidu prohlídneme. Tady tenhle spodní patro má takovýhle design úplně stejný. Tady je to o blok kratší, tady to jde myslím možná i vidět. Nevím, jestli to jde vidět předtím na tom videu. Tady je to o blok kratší zase. Jako já tu hlínu zničím. Krap je jináč pořád stejný. Z této strany je to vlastně to samý. Tady je ten balkon připravený. Zase, no, poschodí, všechno. Ještě slunko
nezapadlo, takže já jdu ještě tady pokácet nějak dřevo a pokračujeme. Tak jo, jsme u konce. Tohle to pro dnešek docela i stačí za mě. Musím říct, že jsme to dneska stihli docela dost, i když to bylo vlastně všechno v takovým tom velkým timelapsu. A ne všem se zrovna tady ten styl videí může líbit. Tak i tak doufám, že některým z vás se líbil a že mi semka dáte odběr a like a že se zase uvidíme u dalšího videa. Zatím čau.